jsem předseda strany Zelených a starosta městské části Praha 4. Pátek a v sobotu nás čekají volby. Vyzývám všechny obyvatele, aby se jich účastnili, aby volili stranu Zelených. Máme za sebou 20 let práce pro veřejnosti na komunální úrovni. Vždy stojíme na straně zeleně, na straně čistého životního prostředí. Bojujeme s developery, jsme na vaší straně a chceme města, kde je vysoká kvalita života, kde si své najdou seniori, kde si všem své najdou čest dětmi a kde se lidé nebojí, kde se dobře daří.